Můžeš? Hmm. Jaké nástroje a postupy přitom používá? Ještě jednou. Jak jo? Dobrý. Ještě možná to první, já nevím, stále otázka nebude na... Možná si budu... Víno, já to ještě jednou. Ne, jde to. Jaké nástroje a postupy přitom používá? Dobrý. Kupujem zase, zase jak to bylo předtím, to první, aby tam bylo vidět to sluziště. To vše sledujte i za malý okamžik. Neodcházejte od televizních obrazovek a pojďte se s námi podívat do života masového vraha. Nic nezůstane utajeno. A pak se nech potom utajeno, pak se nech chvíli ještě jako běžet. Hmm. Já už jedu. To vše se dozvíte již za malý okamžik. Neodcházejte od obrazovek. Teď já si foukl. Asi jo, je dobrý světlo. Tam přijde ten efekt, to... A na vlastně se to nebylo špatný, no. To natáčíme, Lukáši. Řekni tady něco. Natáčíme další reportáž z cyklu Na vlastní pěst. Tentokrát se podíváme do života sídlišního řezníka. Masového vraha Davida Zátoky. Masový vrah David Zátoka, kterého bude hrát Lukáš Hlcl, ten stojí právě zde. Nazdar. A kameraman Láďa, který tam nebude hrát, ale kameruje, takže taky vykonává důležitou práci. Tam hraje vlastně, jako, já tam když hraje. Tam jako není vidět, ale dávám první pomoc tobě. Tak, a já tam hraju cynický.